Zdravím vás, přátelé, a vítám vás u 6. dílu Recek vašich pecek. Dneska opět s vzácným hostem, je jim Dan Pavlík z kapely Tortary. Čau, Dane. Čau, Dane. Dana jsem si pozval vlastně ke svýmu svátku, protože Dan má zítra svátek, takže všechno nejlepší k svátku. Já ti taky přeju, a kdybych neměl zítra svátek, tak snad nedorazím. Je to taková vlastně malá oslava, si myslím. Nás dvou. Jo, přesně tak. Partnerem Recek je Blackfin. Kompletní výroba merče, inovativní potisk digitálem, sítotiskem nebo sublimací. A to i v malosériové výrobě. Tak mrkněte na www.blackfin.store. Takže já s Danem, stejně jako s každým naším hostem tady v Reckách, udělám na začátku takový krátký rozhovor. Takže Dané, co Tortary? Co chystáte? Jak jste na tom v tuhle chvíli? V tuhle chvíli jsme na tom tak, že neděláme nic. A je to proto, protože kluci tady nedávno u tebe natáčeli vlastně projekt nebo projekt kapelu, první Martinovou kapelu, která se jmenovala Imago, až poté vznikly vlastně Tortary. A nedávno vlastně měli, asi jedinej, uvidíme si dál, koncert tam u nás nedaleko ve Stárkově. A říkali jsme si, až teďkom trošku pominou Vánoce a tak, tak se pustíme do přípravy materiálu, který chceme tak do roka a půl jít natočit. Mm-hmm. Hledáme nějaký studio. Nekecej. Kdyby se chtěl zeptat kam. Kam chcete točit, kluci? Ale asi jsem. To bych asi nečekal. Vy jste tady točili už vlastně dvě desky, že jo? Sinister Species a Elders of Ignorance. Vy jste vlastně v obou případech zvolili trošičku jiný postup natáčení. Při té první desce, co jste tu točili, jste vlastně hodně věcí dodělávali až tady ve studiu, včetně temp a těch riffů a tak, že jsme hodně řešili, jak to sedí a jak to zrovna nesedí a tak. Prostě bylo to hodně jako práce na místě. Když to u té druhé desky už jste to měli víc připravený a vlastně jste natočili, s čím jste přijeli. Která z těch prací ti sedí víc? Tak já bych nejradši, kdybychom přijeli, natočili a odjeli, jo, tak upřímně, ale na druhou stránku zase si ty peníze musí zasloužit, tak jsme si říkali, že něco pokazíme, abys měl na čem pracovat. Takže tak to byla ta první verze, že jo, ale potom na ty poslední desce už to šlo krásně. Jasně, však se taky odvez z té první desky zánět karpál nebo něco takového. Ano, ano, tady ta ruka, jsem měl zhruba rok, měl jsem i cádru a nakonec jenom obvaz a nezávidím. No, ono nějakých 12, 14, 16 hraní, hodin hraní denně. Jo, však když si ještě vymyslíš, když si jako promiň vymyslíš to, že budu všechno zdvojovat a oba dva kanály, tak jako... Jo, jo. To je riziko povolání, no. Ale dobrý, teď už právě na poslední desce se tak nestalo, bylo to připravenější patrně, takže karpály vydrželi, tak jsem rád. Super. Já bych se vrátil možná trošičku do historie Tortary. Ty vlastně nejseš úplně od toho začátku v Tortary, viď? Jako to co by, bez mě dělali, že jo? Musel jsem tam přijít nějak. Ne, nejsem jediný vlastně ze současné sestavy je Martin Vlasek, basák. A v podstatě ty kluci, co tam hrávali, tak vlastně třeba hráli v Imagu, například bubeník Juan, ale ten zase z pracovních důvodů už tam taky nehraje. Jarda kytarista odešel ze svého přesvědčení, takže v podstatě já jsem jako druhej, logicky druhej nejstarší z nás tří. To vím, ty jsi nastoupil v roce 91? 90 bych řekl jedna nebo spíš dva a šel jsem točit druhý demo. Vyklepanej teda pěkně. Ale všechny desky Tortary už si vlastně ano, točil. Ano, od 94. 3. vlastně je pořád všechno, ano. Kolik jste vlastně natočili desek za svou? Já myslím, že to Alters of Ignorance je desítka. To je hezký. Jako dlouhohrající klasický desek. Vy jste vlastně s tím desátým albem slavili 30 let na scéně, že jo? To bylo vlastně výroční album. Desátý album k 30 letům. Nebylo to úplně úmysl, ale prostě takhle to díky covidu vlastně vyšlo, takže ano, je to tak. Jak se vás vlastně dotknul covid jako kapely? Mně se dotkla ta třicítka, že to je docela hodně roku, jako osobně, ale jako dotkla, no co ti mám povídat, jako ty jsi muzikant, jako sedět doma na zadku a všechno řešit skrz počítaček, já svoji práci jako učitel, takže distanční výuka na gymnáziu, jako 7 hodin denně u počítače a pak jako, že si koukám a popovídám na internetu a nikam nejdeme hrát, tak jako pro mě, nechci říct slovo deprese, to je moc, ale špatný. A já bych se možná vrátil k tomu, co děláš Tortary, nebo respektive, co, co děláš i mimo Tortary. Ty máš vlastně poměrně zajímavý zaměstnání, jsi učitel? Ano, na učitel gymnáziu. Na gymnáziu, 21 let na gymnáziu v Náchodě, učím, řekl bych dobře, španělštinu. A zároveň děláš překladatele? A jsem soudní znalec, soudní tlumočník španělštiny a ještě teda portugalštiny. To je zajímavá práce, co to vlastně, co to vlastně obnáší? Jako dost peněz navíc. Ne, zatím nás úplně tak perfektně neplatí, ale má se to zlepšit od nového roku.
byli teď, jsme právě nedávno dělali zkoušky k tomu, takže to tam trošku ministerstvo čistí. Ale obnáší to jako u mě ten jazyk opravdu do hloubky, abych to řekl jako tak nějak navážno, hodně do hloubky, mít veškeré zkoušky, co k tomu jsou potřeba. A je to jako, je to hodně studia, jsem rád, že to už mám za sebou, až jenom jako těžím z toho, že to všechno vystudovaný mám a už můžu dělat to praxi. Paráda, takže ty jsi naučil španělsky a portugalsky tím, že jsi to začal studovat, anebo jsi vlastně měl třeba nějakou příležitost žít někde v zahraničí? Měl jsem příležitost žít 7 let díky tátovi, který dělal zahraniční obchod v Mexiku, takže od mých 5 do 12 jsme bydleli v Mexico City. Mm-hmm. Tam jsem se logicky naučil španělsky jako česky a když jsem přemýšlel, jak je druhý jazyk a na angličtinu byl strašný nátřesk na všech univerzitách, tak taťka říkal, jelikož jezdil do Jižní Ameriky, vem si portugalštinu, myslím si, že se ti může hodit a myslím si, že měl pravdu. Rozhodně. To je mimochodem hodně zajímavý, vlastně všichni, neplánovali jste třeba jako deskutor tady v portugalštině nebo ve španělštině? Několikrát jsme se o tom bavili, ale španělštinu a portugalštinu na příští nosiči vynecháme. To je škoda, já si myslím, že byste si otevřeli úplně jiný jako trhy. Ale jestli si všim o opatrnosti, tyhle dva jazyky bych vynechal. Aha. Nechme to tak. Takže budete zpívat česky? Nechme to tak. To jsem teda zvědavej. Počkej, Tartary zpívali někdy česky, nebo to vždycky bylo anglicky? Na prvním demu Mezi nebem a peklem. To byl vlastně Marťas, mm-hmm. jenom, a jsou tam písničky Spod kosy a tak dále. A co, je to česky. Mm-hmm. Strach. A z toho prvního dema vůbec hrajete třeba něco? Ne, ne. My teď máme ten program, co děláme, jsme se domluvili, že uděláme první desku a tu poslední, co jsme dělali s tebou, plus klipovka Without a Break. To mm-hmm. máme teď, takhle jsme se domluvili. A myslím si teď, až budeme tvořit nový skladby a tak, takže to třeba předěláme a vrátíme se k nějakému demu, bylo by to zajímavé. Už jsme to párkrát dělali. Jasně. Ale nevím, kdo ty riffy tenkrát vymýšlel, protože je to kolikrát pro mě nezahratelný, ale anebo tak divně zahraný, že se to teď nedá zahrát třeba přesněji, ale přemýšlíme o tom určitě. Já to znám, no, byli jsme mladší a trošku větší janci a jsme neřešili to všechno okolo. Ale ve finále, jestli to nebylo nejlepší. A když to máš po sobě hrát jako třeba po 20 letech, tak je to docela těžký. Jo? A já to znám, no, ze svých vlastních šuplíkovek, když vytáhnu nějaký starý riffy, tak si říkám, sakra, jak je tohle to možný. No a vlastně ty, krom toho svého překladatelského a učitelského zaměstnání a vedle Tortary, tak ještě vlastně děláte s kapelou jednu zajímavou věc a to je Check That Fest. Ano. Jeden z mýho podle mýho názoru je to nejlepší metalový festiák vlastně tady v České republice, možná v Československu, možná ve střední Evropě. Vlastně mluvíš hezky. Tím ti nechci nějak jako líst. Jestli ty něco nechceš. No, tak rádi bychom si tam zahráli třeba. Uvidíme, ale myslím si, že už jsme něco oznamovali. A budeme se na vás těšit samozřejmě. Jasně, budeme tam hrát Strahir. No, ale pověs nám o Check That Festu, jak to vlastně vzniklo a jak se z toho stalo vlastně takhle jako renomovaný a relativně velký festival. Jak se z toho stalo festival renomovaný, to upřímně asi já nemůžu říkat. To prostě stojí za náma, za tím celým týmem nějaká práce a buď to ty lidi ocenějí, líbí se jim tam, anebo se jim tam nelíbí, tak to asi je spíš otázka na ty lidi, jak se z toho stal takovýhle festival. Stojí zatím teda obrovský úsilí, protože my v podstatě Check That Fest chystáme od každého, řekl bych, srpna, možná července, už děláme další ročník a Check That Fest skončí v polovině června. Je to opravdu běh na dlouhou trať a jestli se opravdu nepletu, tak nějak někdy v tom roce 2, když to začínalo 2007 nebo jak to bylo 2008, teď si opravdu nejsem jistý tím datumem, tak jsme hráli v Králíkách, to si zase naopak pamatuju, a jsem si sedl ke Gorovi, tak jsme se jako bavili a říkáme, že nás už poměrně dlouho třeba nepozvali na Brutál, nebo byla tam nějaká mezera na ty větší festiáky tady a že nás to mrzí. Takže si neuděláme něco svýho, aby jsme si mohli kde zahrát. Ale pak jako, když se vrátím na tu notu trošku vážnější, tak prostě jsme říkali, že si myslíme, že je tady hodně českých kapel, který opravdu to sdílejí jako my, že by si rádi zahráli na větším pódiu a třeba i s nějakýma většíma kapelama z ciziny a aby to bylo jako hratelný každý rok. Přece na tom Brutálu, tam kolik tam máš českých kapel, jo? A chápu to v tom line-upu, ale je to škoda na druhou stránku velká, když jsme Češi. No a v podstatě to slovo dalo slovo, Goro říkal, že ano, že do toho jde rovnýma nohama, tak jsme začali přemýšlet, v podstatě, když byl první ročník, tak tam bylo nějakých 200-250 lidí, mm-hmm. myslím, že jsme neměli ani úplně dobrý počasí, no a dneska se nám to vlastně, ten 13. ročník, pohybovalo k těma necelým 2000 za ty 3 dny, co se tam jakoby prošlo kasou, plus lidi okolo. Takže ten Broďák je krásně plný, takže za mě úžasný, my jsme nadšený a samozřejmě máme
velmi rozjetý 14. ročník, který už je skoro jakoby dramaturgicky hotový. Já si myslím, že Czech Death Fest asi znáte všichni, ale kdo ho nezná, tak doporučuji návštěvu. Je to opravdu krásný prostředí, je to vlastně v autokempu Brodský. Je to autokemp Brodský, vlastně v městě, kde Jágoro bydlí, má Jirka ještě jen bubeník. A to je Červený kostelec, takže opravdu ten kemp je velmi pěkný, všechno čistý, přijete. Vy jste měli vlastně už poslední dva ročníky vlastně prakticky vyprodaný. Jo, vždycky, jo. Já ono toho slovo vyprodaný, s tím se dá různě manipulovat, ale prostě pro nás to bylo vyprodaný, protože kdybychom tam měli třeba o 200 hlav navíc, tak už by byly fronty jak na jídlo, na pití, na záchody, na sprchy. A to my upřímně těm lidem jako nechceme. My chceme, aby se tam cítili dobře a prostě nemuseli na nic všude čekat a tak. Hmm. Takže určitě mrkněte na to. Běžte se podívat na Czech Death Fest, pokud jste ještě nebyli, a třeba se tam potkáme, protože my tam Strahyry budeme hrát. Takže samozřejmě Tortary tam budou hrát. My nejsme oznámeni ještě, takže nevím. Ještě nejste oznámeni. Aha. No, ale tak možná byste si tam mohli zahrát. Licitujeme s cenou. To je jasný. Takže vy to vlastně děláte spíš jako pro prachy, že jo, s těma Tortary. Jakože hrajeme na Czech Death Festu? Hmm. Děláme to pro peníze. Ale vůbec, jako Tortary, to je vlastně děláme jenom money maker. Děláme to hlavně pro peníze, ano. Já jsem totiž něco měl na jazyku, pak jsme to zakaceli. Jako. Počkej, tě naskočí. Czech Death Fest, Strahyr, Tortary, peníze. Nic? Nic. No vidíš, oslým úzkem se dostaneme právě jakoby k těm reckám. Ještě jako se vrátím k tomu Czech Death Festu. Já bych ještě vlastně s ohledem na Czech Death Fest zmínil to, že tam vlastně, že je to navštěvovaný velký festival, kde troufám si říct, 90% vlastně tvoří český kapely. Možná i víc, viď? Tam vlastně jsou vždycky jako nějaký zahraniční headlineři. Neřekl bych právě, protože já dělám dramaturgii cizích kapel, zahraničních a headlinerů a mám jich 15 a hraje nám tam 40 kapel zhruba. Jo, tak vidíš, takže třetina. Nejsem nejlepší matematik, ale třetina. Třetina kapele zahraničí, kde třetiny jsou. Mně to vždycky vlastně přišlo, že to gro jsou ty český kapely. To je dobře, o tom to je, ale potřebujeme tam i ty cizí jména. No. Máš, tak ty to víš líp než já. Jsem si to nějak jako vydedukoval jinak. Samozřejmě jako organizátoři máte teda vztah jako v český scéně a snažíte se ji podporovat. Posloucháš českou scénu? Já jako opakuju, že my Czech Death Fest je proto, aby český kapely mohly hrát na, teď už doufám, jak jsi říkal, renomovanější akci, čím se Czech Death Fest teda doufejme stal, a já české kapely samozřejmě poslouchám. To Máš nějaký oblíbence? Ne. V pořádku. Člověk má být nezaujatý, když pořádá takovýhle festival. Přesně tak, oni by pak všichni tam jako ty oblíbenci chtěli hrát, to nejde. Jasně, no, otravuju každý rok, hele, my tam vždycky, právě takový to období vždycky pobaví, jak najednou všichni z těch přátel, najednou to furtně, jak se mám a tak, a skončí Czech Death Fest a nikdo po mně ani neštěkne, ani ten pes. To je úděl. Je to tak, je to tvrdý. No každopádně, když máš rád tu českou scénu, sleduješ hercky občas? No musím asi říct, že jo, takže sleduju. A opravdu? Viděl jsem něco, ano. Jo. Takže víš, co tě čeká? Bojím se toho. Já taky. Jdem na to. Uf. No a jdeme na první pecku. Tu nám poslal Pavel. Pavel tady nedávno měl jinou svoji nahrávku s kapelou Weathermakers a celkem jsem, myslím, že jsem je pochválil, pokud si dobře vzpomínám. No a Pavel píše, že ho v rekapitulačním díle zaujalo, jak jsem říkal, že vlastně původně recky byly zamýšlený spíš na hodnocení takových těch domácích demozníků, domácích amatérských nahrávek, s tím, že bych rád vlastně těm lidem pomohl v tom, aby ty nahrávky byly lepší. No a proto mi poslal svoji domácí nahrávku, kterou, jak píše, nahrával ve starým Cubaseu za pomocí různých softwarů, automatického bubeník a tak dál, a jde o instrumentálku. Těšíš se? Těžko říct, uvidíme. Tyhle domácí nahrávky bývají většinou takový ošemetný. Oni někdy i ty profesionální nahrávky bývají trošku ošemetný. Jdeme na to. Hnedka od začátku musím říct, že to zní jako taková ta domácí nahrávka. Jak zvukově, tak i tím, jak je to smíchaný.
Je tam strašně moc nějakých subbasů, který mi tam po stranách malinko vybrujou, ale jinak ta nahrávka hraje víceméně z mona, mně přijde. Je to tak jako hodně veprostřed, vejdane. Já přemýšlím zatím, co tím autor chce říct, jo? Takže já začátek jiný, pak průběh úplně jiný, trošku to chvále, jsem opiána, pardon. To je takový jazz rock. No jo. Jazzový gitarový solo. Jak říkal, kdo si chytrej, jazz je vlastně série chyb seřazených za sebou. Hráčsky je to asi v pořádku. Jo, tenhle pasáž zrovna ale... asi tady notuju. Ale ten mix je bídnej, no. Je to, hraje to víceméně všechno z prostředka, přes sebe a lítají tam jenom nějaký klávesy zprava doleva. A na to, že, je to programo- že jsou to programovaný bicí, tak jsou taky jako docela z mona, takže... Mm-hmm. Se přidali ty kotle, které jsou zase moc. Já si myslím, že to má všechny takový ty druhy těch domácích nahrávek. No, je to otázka. Já třeba, ne, že bych nebyl zastáncem, ale já jsem v podstatě doma nikdy se nahrával, takže jako se sebou se rovnat nemůžu. Koneckonců spíš obdivuju lidi, co to dokážou si doma takhle stvořit. To přijde, když slyším takovýhle nahrávky, takhle hrající nahrávky, tak mám vždycky pocit, jako kdyby vlastně ten, kdo to míchá, to nikdy neslyšel na sluchátka. Protože na ty sluchátka je to fakt hodně divný. Jo, to je... Dělají hodně ty sluchátka. Je tam zase nějak moc toho kopáku. Kytara hraje úplně z prostředka. To je věc, která by v podstatě jenom za velmi výjimečných okolností by neměla být zdvojená. Jinak kytary by měly hrát spíš jako ze stereo. Co ty na to? Hele, hledám to. Hledám tam nějaký pro mě ústřední bod, jako když to poslouchám jako skladbu, míň než tu techniku, jako třeba posloucháš ty. Tak hledám, čeho bych se chytil, co tam je pro mě pozitivního. Asi ta třetí, čtvrtá část, jak jsem říkal, že se mi to líbilo a teď už mě to pomaličku začíná nudit. Já jako furt dokola čekám, jestli tam něco vystřelí, protože koukám skladba dlouhá. Jo, jsme v půlce teprve. Mě ten posluchačský zážitek vlastně docela kazí právě ten mix. Rozumím. Jo. Myslím si, že kdyby to bylo smíchaný líp, tak si to užiju mnohem víc a vlastně se to bude poslouchat i líp a bude mě to bavit. Cítím trošku inspiraci, Teď si to sebral. Já jsem tam slyšel jakoby možná víc kapel už v průběhu těch různých stylů. Ale říkal jsem si, takhle si dokážu představit sedět večer s klukama z kapely, dáme si pivko, nějaký maso a prostě tohle by tam hrálo zpozdáli, tak to vůbec ničemu neurazí, nevadí, člověk si poklepe nohou, ale když se nad tím budu soustředit, tak už bych šel třeba na další skladbu v tu chvíli, jo? Už je to na mě dlouhý, už to moc. Oni mnohdy, ty autoři těch instrumentálek, mají takový jako neodbitný pocit, že ta skladba musí být dlouhá, jo? Ale většinou to bývá docela nuda. Mě teda, já mám Dream Theater rád, ale musím říct, že v některých chvílích mě nudí i oni. A to si myslím, že samozřejmě tam je ten zvuk super a je to zahraný úplně na špičkový to úrovni. O tom žádné. Ale taky mě to občas. A teď máme ve stereo ty soul a najednou se ten zvuk otevře a je to mnohem příjemnější. Onanie, no. Je. Už to vlastně nikam nejde. No, člověk čeká nějakou gradaci, spadne zase nějaký, ale... Hmm.
Máš rád vůbec instrumentálky? Posloucháš je nějak cíleně? Nebo... Cíleně vůbec. Hmm. Cíleně vůbec. Já občas jo, ale vybírám si hodně. Musí to mít hlavně atmosféru, spíš než právě takovéhle onanie. Občas tam jakoby, jo, ale to je samozřejmě, každý tón může něco připomínat takového Devina Townsenda, ale to jsme trošku jinde, no. To no, jasně. Devin jak zvukově, tak celkově, že jo, dramaturgicky úplně jiná liga, no. Tak tam třeba, když se nemusí nutně zpívat, tak tam jako Devina můžu, no. Hmm. Kytarový zvuk taky není úplně dobrý, na to, že to je asi zřejmě nějaká simulace, tak na to bych se taky podíval. A ještě tam je nějaký no proces, to ještě jsme neskončili. To je jak někde v obřadní síni, tyjo. No jako po ty skladbě mi jako přijde, že to tam jako nepatří, no, jo. Jako, je to zbytečné. Že by do toho fade-outu nějak spadlo, nebo to bylo prolnutý, najednou uskříplý a tohle, takže... Hmm. Nevím, no. Je to už takový zbytečný odsaz, no, na to, jak ta skladba byla dlouhá, tak tohle tam už plně jako smysl nedává. Za mě by to stačilo děleno dvěma, jo, přesně na ty tak. 3,5 minutky bohatě. Tak jo, tak tohle to byl Pavel se svým domácím projektem, skladba se jmenovala The Unexpected Twist, opus 18, to byl teda opus. Už neočekávaný twist, to je to. Hele, Pavle, jakoby z toho technického hlediska, protože na to my se tady v Reckách vlastně zaměřujeme prvořadě, je tam spousta neduhů, který bych asi jako řešil. Od toho stereopole, který byl tak jako zvláštně udělaný, že tam lítaly ty Hammondy ze strany na stranu, do toho ta kytara byla většinou mono, což jsem úplně nepochopil. Byla mono nejenom v těch soulech, kde to dává logiku, ale i v těch killech, který bych určitě otevřel do stera, double tracking a udělal z toho prostě pořádný maso. Tam hrálo v monu v podstatě víc věcí, bicí, zase ty přechody byly hodně ve stereu. Na ty sluchátka to bylo hodně vlastně takový jako divný. A myslím si, troufám si říct, že jste na ty sluchátka nikdy neslyšel, protože jinak bys to takhle nemohl smíchat. Co ty, Dane, jaký jsi z toho měl pocit? Jak říkám, já tuhle technickou stránku rád nechám hlavně tobě, ale asi bych si to podruhý nepustil, zcela upřímně. Neříkám, že to je něco totálně špatného, vůbec bych si to nedovolil nikomu takhle říct, ale nějak mě to nechytlo. Prostě já říkám 3,5 minutky a šel bych třeba na další skladbu nebo změnu něčeho. Bylo to pro mě už takový dlouhý. To je další věc, já bych jako producent možná, kdybych to produkoval, tak bych určitě trošičku tlačil na zkrácení té skladby. Děly se tam věci, které nebyly moc jako zajímavé. A vlastně na té ploše to je přes kolik? 7 minut? 7.14? Nemám rejle. No. To je hrozně dlouhý. To je prostě hrozně dlouhý, navíc ještě ten odsaz na konci. Já chápu, že by to asi dávalo smysl možná v rámci nějakého alba rozdělit to nějak jako na jednotlivé části toho opusu, ale takhle jako na jeden zátah, ještě navíc, když je to takhle smíchaný, tak to úplně smysl nedávalo. Nicméně oceňuju ten talent, hráčsky to bylo naprosto v pořádku. Takže já dávám tak jako něco mezi, na to domácí demo celkem v klidu, ale určitě to má svý rezervy, o kterých jsme tady mluvili, a podívej se na to. No a jdeme na pecku číslo 2. Tu mi poslala Natálie z kapely Větrací šachta. Dane, znáš Větrací šachtu? Máme na Gimplu. Cože? Na Gimplu máme Větrací šachtu. Myslím kapelu Větrací šachta. Člověče, znám. To jsou vlastně té kapela tam kousek od nás, takže musím říct, že ano, znám. A je. To je těžký právě. Dostaneš do tlamy, když budeš kritický. Nikoliv, jsem větší než oni. Aha, ale jich je zase víc. Ale mají tam holku na basu. No dobře, tak... Tu přeperu. OK. Tak jdem na to. Poslechneme si, jak Větrací šachta zní a co dělá. Skladba se jmenuje zřejmě Hrobka. Takže jsme u Hevíku někde a hnedka na začátku, jak tam ty kytary hrajou, má to strašně moc basu na tom palmutingu. Úplně mi to drtí uši.
ta basa hodně duní spod ve spodku. Jo. Ta stará seď, která se rozpadá, jen tvoje jméno nese. Master Summer. Hlas. Trošičku aspoň pro mě. Ale s black metalem to nemá nic společného. Ne, ale hlasově mi tam naskočilo. Já jsem si teda na ně taky vzpomněl, hnedka na začátku. Jo, to hudebně, ne. A trošku Franty tam slyším. Je tam strašně moc toho bottom endu, hodně na tom palm mutingu tam zahoukávají ty kytary někde kolem těch jako 150-100 Hz, je to fakt jako masakr. Tohle je věc, která by se normálně měla ošetřit nějakým multiband kompresorem a ve chvíli, kdy ta frekvence je tam hodně, tak on ji stáhne. A ta basa má na sobě nějaký zkreslení nebo něco, ale taky hučí hodně na spodku. Basy stáhnout po 70 Hz na base. Je to takový zvláštní mix heavyku a nějakého jako pokusu o black metal. Tak co to je na mladou krev od vás? Ale jak říkám, ono je hrozně těžký hodnotit někoho, koho znáš, ale na rovinu, některak mě to neuráží, to říkám zcela upřímně, vím, že hraju velmi krátce. Já tomu budu fandit samozřejmě, jo. A spíš zajímá mě, co říkáš ty třeba právě na tu technickou stránku zvuku. Přemýšlel jsem si, třeba ty kytary jsou už v základu třeba braný špatně jako náběrem jako takovým, nebo až potom tím mixem, kde vzniká takový ten hodně batement a podobně. Těžko říct, nebo pál, no. To může být aparátem, reprákama, bednou. Ono při palm mutingu vždycky vylítnou ty basy nahoru a ono, i když je to takhle, tak se to dá při postprodukci velmi jednoduše ošetřit. Mm-hmm. To není problém, no, ale tady zřejmě to někdo opomenul. Možná neměl třeba dostatečný poslech na těch spodcích, těžko říct. Smrt čeká. Ono to občas opravdu úplně jako hodí. A když se to ještě přidá s tou hučící basou, tak je tam ten spodek už hodně přesaturovaný. A ono tím pádem potom zanikne to ostatní. Zaniknou barva kytár, zaniknou bicí. Ne basačku. Hudebně mě to nevadí. Teď jsem to chtěl říct, zrovna říkám, jako nikterak mi to, ani nebudu říkat slovo neuráží, prostě úplně v pohodě. To v pohodě. No. Jo, ale jak říkáš, jsou tam z ty technické stránky určitě co dotahovat teda, jo. To 100%. Ale to je dobře, pro kapelu to je jenom poučný, když jim tady řekneš, co bys jim doporučil, super úplně. Já se mi to hudebně celkem líbilo, jo? Je to takový poměrně jako svojská, jak jsem říkal, kombinace klasického heavyku, black metalu. Hází mě to hodně vlastně jako do old schoolu. Celou tu věc a vlastně nebylo to vůbec špatný. Vůbec to nebylo špatný. Špatný až na ten zvuk, že nebyl úplně dobře vychytaný. No. Pozval bys je třeba na Czech Death Fest? Já to řeknu takhle. Já se z toho vymknu proto, protože český kapely dělá goro. Takže mám klid, ale vůbec si nemyslím, že tahle kapela se u nás neobjeví v budoucnu. Jasně. No já, každý tam má šanci, nechme kapely dozrát a každý tam má svoje místo určitě. Oni jsou vlastně nějaký úplně mladý. Jo, nehrají vůbec dlouho. Nevím jak dlouho, ale jsou hrajou krátce. Ale Dan vás zná, takže... Znám. A není to tak dlouho. V létě jsme se potkali někde tady na Kokořínsku. Teď nevím, jak se jmenoval ten festiák a hráli vlastně po nás a tak jsem lidem říkal, že jim dělali před kapelu vlastně. My jsme jim dělali před kapelu, no. A rádi, jako byli fajn. Jak dokáže takhle kapela spadnout, viď? No, abych neřekl spadnout. Ta kapela bude fajn, když budou makat, tak si myslím, Mluvím že... o vás. Však jako spadnout my, a pro mě to není spadnout. Ne, my jsme hlavně chtěli jít domů už. Takže jsme hráli. Jasně. Tak jo, hele... Větrací šachto. Já vám dávám určitě palec nahoru, protože hudebně mě to relativně bavilo a příště si trošku pohlídejte ten zvuk a bude to super.
Než se pustíme do třetí pecky, mám tady takovou tu svoji sociální chvilku, výzvu k vaší akci, protože jestli jste tak ještě neučinili, tak dejte prosím odebírat můj YouTube kanál. Uděláte to tady přímo pode mnou, je tlačítko subscribe nebo odebírat. A když si kliknete ještě na ten zvoneček, tak ten vám řekne, že je venku něco novýho. Odebíráš náš YouTube kanál, Dané? Sleduju ten zvoneček dost. Super. Odebírám. A ne jak odpovědět a nic neříct. Nic jsem odpověděl, jasně. Takže buďte jako Dan a odebírejte náš YouTube kanál. Každopádně jdeme na tu třetí pecku. Tu mi poslala kapela Spineless Fuckers. Mají venku novou desku a byli by rádi, aby skladba z ní zazněla tady u nás v Reckách. Znáš Spineless Fuckers? No, určitě znám. Jak to jméno, tak jako v podstatě myslím, že s klukama jsme se určitě potkali. Hmm. Jméno určitě znám a co hrajou? Víš, co hrajou? Jo, bude to asi nášup. Tak jdem na to. Jsem zvědavej, protože já mám takový pocit, že mi to něco jako říká, ale určitě, mě rozhodně. Tak jdem na to. Jo, takže grind. Nějaký nebo death grind. Chris Barnes, starý Cannibal. Ale jo, to úplně, nechci říct, že mám husí kůži, ale tohle mě to baví. No. Má to i poměrně pětní oldschoolovou produkci, začátek 90. Jo, cítím. Já tam slyším toho Chrisa Barnesa, starý Cannibal, přesně tímhle stylem, dobrý. Ale je to pěkně, k tomu nemám v podstatě nějakých větších výtek. Myslím si, že na to, jak má hrát nahrávka, která těží spíš z old schoolu, tak to hraje naprosto adekvátně. Naprosto je souhlas. Vyloží mě to jakoby i baví tohle poslouchat, ano. Tam všechno krásně slyšet. I ta basa, byť tam nedetekuju nějaký zkreslení, tak celkem vylejzá dobře. Víme, kde to kluci natáčeli vůbec? Netuším. Netušíme. Tak jsou, oni jsou někde z Brna. Já bych je typoval, já myslím, že mají něco s tím festivalem, s Antitrendem. Takový... Předtím ta vyhrávka mě nevadila ničemu, jo? A pak jak to ten teďkom... konec byl ten divný, konec jo. Možná zbytečný. A symfonická dohra. Nebo si to předěl, já ještě nevím, kolik zbývá. Konec je to. Konec. Tak to byly Spineless Fuckers. Mně to osobně mě to uteklo. Koukám, že to jsou 3 minutky, ale pro mě to byla minutka a půl. Bavilo mě to. Jo? Bylo jo? To super. Takovej grind, dead grind. Jde to grind, jo. Bych to nazval. Ty jsi v tom hodně slyšel. Já jsem tam prostě, kdyby komu byl zpěvák podobný, tak já za mě v tuhle chvíli říkám prostě starý Chris Barnes, starý Cannibal Corpse. Hmm. Pěkný kluci, mě to bavilo, ať jak tím zvukem, tak tím, co se v té skladbě dělo, bylo to pěkný, zajímavý, takže já dávám určitě palec nahoru. Rozumím, já nemám muž a lekám, jo. A super. Super. Jdeme na čtvrtou pecku. Tu mi poslal Honza a poslal mi svou kapelu Fiasko.
Fiasko ti asi nic neříká. Říká, jako když jste... natočíme blbou disku, tak to může být fiasko, že jo? Jako vždycky, prostě. Děkujem, točíme u tebe, takže... Mně teda fiasko neříká nic, takže uvidíme, co to je. Tak počkej, tak dáme tipa. Aha. Co myslíš, že to bude styl? No já to vím, protože jsem si to přijít v e-mailu. A tak já si tipnu, mohlo by to být nějaký punk rock, nebo taková ta studentská kapela, takový ty americký, jak to mám říct, teenagerovská kapela z univerzity, z jejich, čili střední školy? Nevím, tipuju. Já myslím, že nebude to Dead Grind. Tipuju určitě, ne. Tipuješ asi dobře podle toho, co jsem si přečet. Píšou, že hrajou punk, takže já čekám, že to bude něco právě takový dobře. Ten pop-punk typu, nevím, Rybiček a podobně. No, dobře. Ty mi tady furt chytáš vazbu, Dane. Promiň, Dane. Hm. Tak jdem na fiasko. Snad to nebude velký fiasko. Celkem trefa. Zatím, no, teď jsem to chtěl říct. Myslím, že jsem se zatím trefil. Co to je takováhle hudba? Ale takový to, když to vznikalo, ty Green Day a podobně, ale nešlo to úplně skrze mě, mně to úplně nešlo přes nos. No, přes uši spíš než přes nos. Mě bavili svýho času třeba Blink-182. Beru. Ale že bych byl nějaký velký fanda tady tohoto zase. Já jsem trošku byl, když mimo metal, tak ta scéna Seattle. Nirvana, Soundgarden, Pearl Jam. Tohle to je právě ta vlna, která přišla potom. Tak, jasně, přes, potom. Tak, jasně, víme, o čem je řeč, ano. Tak budeme poslouchat chvilku. A je to celkem pěkně, ta basa je na můj vkus hodně tučná, hodně tam jako tak jako hučí. A jinak to má docela pěkný zvuk. Ale mě to zase čuje, že ta basa jako úplně, že tomu dává ten spodek, když je to takový... Ono... Takhle je to jakoby v pořádku, ale na některých typech poslechů, uh-huh. kde jsou třeba akcentovaný subbasy, to už může trošičku jako zahoukávat. Jinak to má všechny ty atributy toho pop-punku, tak jak ho známe prostě už 20 let vlastně, to už je 25. To už je taky vlastně takový retro. Basy je tam hodně. Trošku se tam ztrácí virbl a kopák. Ten kopák by mohl být malinko víc namlasknutý, ne úplně jako do metalu, ale ta špička by tam mohla být trošičku výraznější. A ten virbl je docela subtilní, no. Moc se mi nelíbí zvukově. Je to takový... Ocením, že je to zřejmě asi jako přírodní zvuk virblu, ale mohl by být malinko vytažený. Mm-hmm. Takový trošku naivní. Nechci říkat úplně blbej, ale... Tohle není můj šálek kávy upřímně, já ve mě to evokuje takovou tu scénu ale Rybičky možná u nás a to je zrovna scéna, kterou já opravdu úplně neposlouchám. Tím neříkám, že to nefunguje, funguje, mají plno lidí, že jo, samozřejmě. Proti tomu vůbec žádnej. Jako ani omyl, ale třeba tohle bych si já nepouštěl, jo. Těle těch kapel je strašně moc, nám jsem takových kapel hodí fakt jako strašné množství a všechny z nich v podstatě stejně. Pustíš si dneska teenagerovský americký film a všude je zhruba takováhle hudba, že jo? Ta středoškolská. Ale jinak je to jako v pohodě, ladí jo, to. Jo, je jako to i poměrně... Zvukově mě to upřímně nevadí ničemu, jo? Je to poměrně dobře složený. Myslím si, že si to svý fanoušky určitě, rozhodně najde. Určitě. Měl bych tomu pár malých výhrad, co se týče té produkce, ale... Možná je to občas i trošku jako věc vkusu. A tak to nebylo zas tak velký fiasko. To bylo dobrý. Já jsem teď právě přemýšlel, jak se ta kapela jmenovala. Věděl jsem, že na F a že to znamená něco negativního, fiasko, a za mě rozhodně to není fiasko. Není.
Bylo to fajn, já si myslím, že jak jsem říkal už během té skladby, že by možná si to zasloužilo trošičku přehodnotit tu hlasitost nebo respektive tu basu na těch takových těch 150 hercích, kde už ta basa byla hodně tlustá a občas už mi to trošičku jako vadilo. A tím se samozřejmě ztrácel i ten kopák s tím virblem, tam se to hodně maskuje a je potřeba to vždycky jako pečlivě vychytat. Jinak hudebně, tím jak je to zahraný, zaspívaný, k tomu se nedá nic jako vlastně říct, takže za mě to v tom určitě... asi, jak říkám, v tom promění, v tom žánru, jako který kluci asi chtějí hrát, tak je to prostě dobře. V pořádku. Takhle se to hraje. No, přesně tak. Takže jo, za mě palec nahoru, kluci. No a jdeme do finále. Pátá pecka. Tu nám poslal Ivan Babylonský a poslal nám svůj projekt Time Sprout Orchestra. To mi teda neříká vůbec nic. Upřímně také ne. Ivan píše, že jsou ze Slovenska a jeho... a jeho dcery zpívají refrén, kde se zpívá My jsme z východu. A teďka koukám, že ta skladba se jmenuje We are from exit. Takový překladatelský oříšek, trošku Google překladač možná. Vypadá to na Google překladač a nevím. Třeba se pletem třeba. Jako, ale... A nebo je to hodně drsná nadsázka. Jdeme na ní. Kterou nemusí každý úplně hnedka pochopit. Třeba my. Jsme z východu, we are from exit. No pojďme tak, na to, třeba uvidíme. Jdeme na to. A já ani nevím, co je to za styl, tam to nepíše, Ivan. Zatím je tam ticho. Vypadá na nějakou alternativu. Hraje to všechno z prostředka zatím. Taky mě to překvapilo, tady to jsem nečekal, až jsem ji vyvine, takhle. Jo, takže je to taková alternativa noise rock, trošku s nějakým hardcorem. No nějaký noise, jo. Malinkou industriálu. Já musím říct, že hudebně mi je to docela blízký. Ale možná, že to bude patřit vlastně k té nadsázce, protože tady se děje máme východ a tak to bude ono. Ta produkce je hodně taková jako drsná, hodně neuhlazená. Za normálních okolností, kdyby takhle hrála jakákoliv jiná kapela, tak by mě to vadilo, ale tady k tomu mi to sedí. Stále přemýšlím, ty kluci to jako myslej, jo? Jako jestli taková jako trošku i nadsázka v té hudbě, tak jako taky by mě to vůbec nevadilo. Mně ten klip je takový trošku prdlej, jo. Já si to s tím spojuju právě. To vidím, že kluci žertíky dělají. Myslím, že jsem už 100% jistý, že vlastně to We Are From Exit, tak, že je myšlený jako nadsázka. A takže vlastně... možná to ani Google překladač nebyl, jak jsme jim křivdili, ale to nevadí, vypadalo to tak původně. Ano. Ale vidím, že kluci to berou opravdu jakoby s nadsázkou, takže přesně jak říkáš, v tu chvíli ani ta produkce by mě jako k tomu vůbec nevadila. Kdyby to mělo být myšleno naprosto vážně, tak bych měl nějakou výhradu. Jasný. Všude exit. Takže chlapci, je takhle, jo, jako už víme. Je to super. Hele, tak to byly Time Sprout Orchestra. Za mě taky zábavný. Líbilo se mi to vlastně i hudebně, protože já mám tyhle tu alternativu jako rád a líbí se mi šílený věci. Já jenom přemýšlím, jak by vypadalo, nebo jestli kluci mají třeba takhle 12-15 skladeb na desce, jestli by mě to bavilo stále dokola. Jestli by ty nápady, ty vtipný, tam byly i dál a dál, nebo to je pouze třeba v jedné věci. A právě i zvukově. Jestli tak, jestli se to už neboposlouchá, takový tak, tento, co mě baví v tuhle chvíli.
Ono vlastně tyhle ty věci pak většinou fungují spíš na ploše nějakých maxi singlů nebo EPček, ale třeba jako 45-50 minut právě. Už může být někdy docela náročný. Hele, jak říkám, my jsme teda spíš jako řešili jiné věci, spíš jsme vnímali tu atmosféru, už nějaký technický detaily. Mě to bavilo, za mě určitě palec nahoru. Jako fakt, ty kreativitu jako velmi oceňuju, takže dobrý. Partnerem Recek je Blackfin. Kompletní výroba merče, inovativní potisk digitálem, sítotiskem nebo sublimací. A to i v malosériové výrobě. Tak mrkněte na www.blackfin.store. Tak jo, jsme u konce 6. dílu. Jak tě to bavilo, Dane? Já se hodně těším na zítřejší svátek. Já taky. Ne, bavilo mě to. Začali jsme tak jako tou instrumentálkou, kde jsem nevěděl, co k tomu budu jako říkat, protože na mě to bylo moc dlouhý, ale pak to bylo lepší a lepší a bavilo mě to. Myslím, že bych za týden mohl přijet znova. Asi ne. Děkuji. jako mě to bavilo taky, byl jsi vtipný host, byl jsi ukecaný, ale tak já tě znám, že jsi prostě ukecaný, no. Takže dobrý. Dan má zítra svátek. A Dan má také zítra, všechno je lepší. Všechno je lepší, Dané. A tak jsme si udělali takovej sváteční díl. Super. Můžete nám popřát třeba v komentářích pod videem. Tak jo, já myslím, že to je pro dnešek všechno. My už máme to svoje hodnocení za sebou, ale teď jste na řadě vy, přátelé, protože musíte hlasovat v naší anketě, kterou jsme nově přesunuli ke mně na facebookovou stránku, respektive do skupiny, která je k té stránce navázaná. A tam můžete hlasovat nejenom pro jednoho, ale třeba pro všechny, nebo pro víc, jak chcete. Kdo vás osloví, můžete mu dát hlas, to je vlastně novinka té druhé řady. Budeš hlasovat, Dané? Teď mám svátek zítra, pak uvidím, co dál. Jasně. A samozřejmě komentujte přímo pod videem, protože mám radost, ještě jedno. Radost, vole. Já jsem se držel, ty. No a samozřejmě komentujte i přímo tady pod videem, protože rád čtu vaše recenze, vaše připomínky, vaše kritiky, je to zajímavý a občas se tam spolu pustíme i do nějakých jako polemik a podobně. Já si myslím, že to je asi všechno, máš ještě něco na závěr, by se nám vůbec chtěl... Vůbec ne, spěchám na ten svůj svátek, takže se budu loučit. Dobře, tak jo, Dana už nám toho víc neřekne, takže budeme radši končit, aby to neskončilo nějakým fiaskem. Pokud se vám líbí to, co tady dělám, tak samozřejmě dejte odebírat můj YouTube kanál, tady dole pode mnou tlačítko subscribe, odebírat zvoneček, ten vám řekne, že je venku něco novýho. No a mrkněte i na všechny moje sociální profily, mám Facebook, Instagram, mám webové stránky, rozjel jsem nově trošičku i svůj Twitterový účet, takže mrkněte třeba i tam, mějte se fajn a budu se těšit na shledanou u dalších recek. Čau. Ahoj.